Lidi, koukejte na to, jo. Statek dlouhej, tak 200 metrů dozadu. Zvenku to vypadá celkem stabilně. Já už jsem se tam byl mrknout a koukejte na to. Tady krmení pro zvěř asi a mrkejte. Tady už loupali káble, gauč. Tady to prokapává, jo, ze zhora. Je průduch na střechu. A koukejte, jak je to prohnutý. Vidíte to? To je veprostředné, jo? Tady jsou ještě kýnosníky, ale drží to tady jenom z důvodu, že jsou tady u sebe ty dvě podpěry, jakhle podél. Žlaby, nakrmení prasat, či co tady bylo. Já jdu ven, než na mě něco spadne. Teďka musím nějak odcouvat, protože sem příjezdová cesta byla úplně k hovnu, takzvaně. Tady kousek dál je vodojem, kam se chci podívat. Je to taková zajímavá stavba. Jo, a něčím takovýmhle jsem jel. Třeba 100 metrů dozadu budu to muset odsouvat, protože tady, kdybych do tohohle toho jel, tak to nedám. Takovýhle bláto. Tamhle vzadu ten vodojem. Nic, já vám to ukážu, já se tam zastavím teďka a ukážu vám to zblízka. Tamhle vzadu je ten vodojem, jestli ho vidíte. Teď jsem málem vyjel do škarpy. Dobrý, jsme z toho venku. Tak tohle to je ono, to je ten vodojem. Já už jsem nahoře byl se mrknout, protože jsem pak zjistil ze zhora, že tamhle ještě vedle ten statek, kde jste teďka byli, nebo možná teďka budete. A já vám to teďka ukážu, jak to vypadá nahoře. Je to celkem nízký, má to kolem, já nevím, 15 metrů. Z takovýhle výšky jsem skákal do vody v Lomu v Německu. A jdeme se podívat nahoru, ze zhora je to docela krásný výhled tady po okolí, protože tady je jakoby docela velká pláň kolem dokola, tak jde krásně vidět. Samozřejmě zasraný sklo, nesmí chybět. Břečky venku. Klasika, když jedete za nějakým autem, tak to stříká, máte zasraný skla. Já jdu nahoru a budu to kecávat. A co je tady na tom výlezu to nejlepší, že zaparkujete přímo před tím a jdete na výhledy. Jo, tady už jsou stopy. Už jsem tady šel, tam a tady zpátky. Vezmu rukavice, protože první kramle jsou znečištěný. A to jako dost. Jako kdyby tam byly stračky od holubů. Tak. Ty tady tím roštím se musím probrat. Mě z bagu trčí ta selfie tyč. Takže už jsem se asi chytnul. Tak to nebylo o selfie tyč. Ale prostě o bagu. Tady to kdysi někdo zadělal. Byla tady cedulka zákaz vstupu. Já ty plesnivý větve nesnáším. Zadělávaj mi oblečení. A já si neumím vzít nějaký urbexácký oblečení na akci. Zákaz vstupu. Samozřejmě vymlácený, láká ho tady spoustu lidí ten vstup. Tady to je celkem hezký. Ten pohled ze zdola. Vyvedu kramlář nahoru. Na konci je výstup na střechu. A tady to je nejvíce zadělaný. Dole. Pak už ty kramle jsou v pohodě. Tady je velký nános.
Nahoře pak je nádrž na vodu, tam se dá taky. Akorát je tam žebřík, ale nebudu to riskovat. Nebo možná jo, uvidíme, jaký bude vstup. Může se taky stát, že bych z toho nemusel vylíst. Nevím, v jakém stavu je ten žebřík. Nejspíš ho tam někdo dodal zpětně, protože je slouklý ze dřeva, sprken. Tady pěkně okno, kukaň ven. To už je celkem výhled. Auto. Lidi koukaj, protože tady je zaparkované auto. Nikoho nevidí. Uberská sezona není. Další kukaň. Tak. A za chvilku už tam budeme. Už jen pár metrů. Tady jsou krásně madla na chycení. Moc tomu nevěřím. Ale jelikož už jsem tady byl, tak vím, v jakém to je stavu, tak už si můžu dovolit držet kameru v ruce, jen abych ji měl na hlavě, kdybych sem šel poprvý. Jo. Tady je ta nádrž. Žebřík je tady. Tam asi nic nevidíte. Ale já tam zkusím jít, posvítit. Za mě by to možná šlo. Ale to bych musel mít tu kameru nahoře, na hlavě. Jo. Docela krásná šachta dolů. Škoda, že není ten vodem vyšší. Teďka musím opatrně. Mám tam tu selfie tyč. Jo. Tak. Teď si koukněte na ten výhled. Nice. Nádhera. Ještě tady vylezu o metr výš. Má. Já to stopnu. Kouknu se do kamery, jestli vůbec něco vidět, abych nenatáčel zbytečně. Což už se mi po dlouhý době, jak jsem byl natáčet, taky stalo, že jsem měl přeplay režim a pak z toho videu vůbec nevyšlo. Vzadu je ten opuštěný statek, ta dlouhá nudle táhnoucí se 200 metrů. Byl jsem vevnitř, dával jsem vám sem záběry, propadlý stropy, všechno, vlhkost, opuštěný několik let, je tam už jenom posed na odstřel prasat, nějak pláň, tamhle bezděz vidět. Tamhle někde Krkonoše vzadu, Jizerský, Lužický hory. Malá viditelnost, je tady trošku sněhu. Tam u nás na severu je to lepší. Tamhle jde vidět ještě Mladoboleslavský komín 200 metrů vzadu. A tamhle někde směr Praha, jenom pláň. A já jedu dál se mrknout do opuštěné spalovny. Nevím, jestli budu dělat videjko ještě zvlášť, nebo to napojím tady na to, uvidíme. Každopádně jdu se podívat ještě do té nádoby tady. Nebo nádoby. Do toho prostoru pode mnou. Do té nádrže. Tak výhledy jste viděli. A teď se jdeme podívat dolů do nádrže. Je tam vidět kus žebříku. Tak snad podrží. Jinak bych tam byl uvězněn navždycky. Tady udělám taktiku takovou, že se tady zapřu rukama. Nechám volně vyset nohy. Čekej, jak byste to viděli nejlíp. Takhle vás dám sem. Jo. Ty vole. No, tak teď se mi pod nohama propadl ten žebřík, ty vole. Tak ještě jsem tam nevlezl. Ty krávo. Vidíte to? Ten stupínek se propadl pode mnou.
tak tam nejdu. Jinak bych pak nevylez. Na to kašlu. Ještě jsem tlustý prase. Ty vole. Ty po němu praskli ten další, ty vole. Ještě. Počkej. Vidí. Kurva. Vidíte to, lidi? Teď pode mnou praskl i ten první stupínek. Mažu tady odtud. Akorát jsem dořekl, že jsem to z tý prase a praskl pode mnou i ten druhej. Mažu rychle dolů. Tak to bylo moc, ty vole. Já jsem vám to říkal, že tam nebudu chodit radši. Jo. Nebudete se zlobit, když to tady trošku poškodím. Ono to hrozně svádí, víte co? Ono to hrozně... Myslím si, že tady už ničemu neuškodím. Že by to mělo jít spíš k zemi už, než aby to tady stálo. I když jako... Neříkám nic, je to zajímavý tady, no. Tak. A já mažu. Rychlejší by to bylo skočit, no. Tak, a vidíme se dole. Teďka mě tady chytla ta svině, co je kolem toho. Ten keř má ostny, to je asi šípek. A totálně mě dotrhal, ty vole. No, fuj, ten smrdí. Jako jo, hezká stavba. Ale jedeme dál. Jedeme na další lokace, jak se zatím mějte. Dávejte odběr, lajky a sledujte. Vidíme se příště. A nebo možná i teď, nevím, jak to napojím, ty videjka.